Čau, čau, přátelé, zdraví Silva Jašková a jako každou středu opět několik tipů. Dnes si s vámi chci povídat na téma, jak prát s Euronou nebo jak prát v Euroně. A myslím si, že tohle video ocení zejména ti, kteří s Euronou začínají a nebo přemýšlejí o tom, že by zkusili prání s Euronou a chtějí mít prádlo krásně čisté, voňavé. A v tom vám právě můžu dneska já pomoci. Tak, proč vlastně se učit prát s Euronou? Co je na tom jiného než na praní s běžnými prostředky? Eurona je jiná už od té podstaty tím, že je koncentrovaná, tím, že je velmi přírodního složení, je ekologicky šetrná, pracuje na bázi enzymů a to čištění, úklid a praní probíhá maličko trošičku jinak, než jsme zvyklí z běžných nebo od běžných prostředků. Co udělat tedy nejdříve, když se rozhodnete začít používat Euronu a na prání prádla? A já jako první doporučuji vždycky čistič pračky. Je to tenhle, nebo tato malinká krabička, najdete v něm jednorázovou dávku sypkého prášku nebo prášku, který celý, opravdu celé tohle balení dáte do prázdného bubnu vaší pračky a necháte projet na celý dlouhý cyklus bez předpírky, ideálně na 90 stupňů. A proč čistit pračku, nebo možná budete argumentovat tím, že čistíte pravidelně octem nebo jinými čističi, uvidíte, zkuste to, je to fakt velký rozdíl. Jednak tento čistič dokáže perfektně odstranit usazeniny vodního kamene, ale i zbytky všelijakých nečistot z vaší pračky, které jsou běžně dostupné, teda, které tam zůstávají po pracích prášcích a je taky fajn pro pravidelné čištění. Většinou doporučujeme třeba 4x za rok. Například, když se mění roční období, tak si vzpomenete, že je fajn vyčistit pračku. Ono, zjistíte, že ta vyčištěná pračka pere mnohem lépe, že pokud tam není ten vodní kámen, tak pračka mnohem lépe nahřívá, že prádlo je voňavé, nezapáchá, tím, že se nám tam nedrží žádné usazeniny, žádné plísně nebo zbytky třeba po předchozích pracích gelech. Pokud máte odtok vyvedený do vany, tak se můžete potom mrknout, jak vypadá voda po vypouštění pračky, která se čistila v tom čističi. Uvidíte, kolik nečistot dokáže odstranit. A doporučuji vždycky po tom čištění zkontrolovat filtry, vyčistit i filtry v pračce a třeba i přívodovou hadici vody, protože i tam zpětným tahem se můžou zůstávat nějaké zbytky usazenin a nečistot. Takže než začneme prát v Euroně, použijte čistič pračky, je to jednorázová záležitost, nasypete, zapnete prázdnou pračku, vyčistíte a budete mile překvapeni potom z výsledku praní v Euroně. Tak, co dál? Mnoho lidí řeší, zda je lepší prací gel nebo sypky prací prášek. Já mám na tohle jednoznačnou radu. Vždycky se zeptám té mé zákaznice, co volí ona, v čem pere, co ona preferuje. A pokud preferuje tekuté prostředky, tak ji doporučím tekuté prostředky z Eurony. Pokud pere radši v sypkém, to znamená v prášku, tak může si stejné typy, varianty pracích prostředků vybírat i z těch sypkých. A oproti tomu v těch tekutých formách máme v Euroně více takzvaných speciálů. To znamená, že jsou to prostředky určené na konkrétní prádlo. Já jsem si dneska tady vzala na ukázku tři takové speciálky. Podrobně se o nich bavím v jiných videích, ale mám tady například gel na ruční mytí, teda ruční praní, gel na softgel a na peřové bundy. Kromě toho existuje třeba na džíny, ale také na vlnu a jemné prádlo, anebo na záclony. Když se rozhodnete používat tekuté prostředky z Eurony, tak vám vždycky každá euroňačka doporučí to, abyste nejdříve tím tekutým prostředkem promíchali, zašejkrovali. Je to z toho důvodu, že ty jednotlivé složky, které jsou v prostředku z Eurony, se musí promísit a
tak aby bylo zaručeno to optimální vyprání. Takže nezapomeňte vždycky tím tekutým prostředkem trošičku zašejkrovat. Můžete si vybrat z univerzálních pracích prostředků, ten jsem vám taky dneska tady vzala na ukázku, pokud vám vyhovují univerzální prací prostředky, anebo ze sypkých nebo z těch tekutých. Jak já konkrétně peru v Euroně, tak já to mám nastavené tak, že když peru běžné barevné prádlo, používám sypky prací prostředek na barevné prádlo. To samé, když peru bílé prádlo, tak peru v sypkém prostředku na bílé prádlo. No a když používám, nebo když chci vyprat černé, nebo jemné, všelijaké halenky, košile a tak dále, nebo když chci prát džíny, případně záclony, nebo něco péřového, tak už pak volím právě ty speciálky, které jsou tekuté. Osobně velmi miluju prací gel na tmavé prádlo, opět s ním vždycky zaštěrchám, než naliju, a uvidíte, že to vaše černé prádlo se vždycky nádherně, opravdu nádherně rozzáří. Takže tolik o těch prostředcích. Vy už pravděpodobně máte Euronu doma nakoupenou a potřebujete vědět, jak tedy začít. A jdeme na to. Jak jsem říkala úplně v úvodu, Eurona je koncentrovaná, to znamená, že to dávkování opravdu je malinké. A my si musíme uvědomit, že ten prací prostředek neobsahuje plnidla, což jsou látky, nebo což jsou vlastně částečky v tom pracím prostředku, které nemají žádný význam, nemají žádný smysl, k ničemu tam nejsou. Jedinou podstatou, proč je tam výrobci dávají, je to, aby navýšili obsah, aby opravdu ten pytel s tím pracím prostředkem vypadal, že je ho hodně. Že jsme si za tu pětistovku, co jsme v akci v obchodě koupili prací prášek, takže jsme si opravdu přinesli velikánský pytel s prádlem domů. Ale to jsou právě ty plnidla. Ono ti výrobci už zapomenou zmínit, že zároveň s tím, jaký je tam množství těch plnidel a kolik je tam účinné prací látky, tak oni musí navyšovat vlastně jednotlivé dávky toho pracího prostředku. A vy potom zjistíte, že i když jste si koupili obrovské množství pracího prášku, dodržujete dávkování, tak stejně vám vydrží krátkou dobu, protože musíte dávkovat například plnou tuhle odměrku. A většinou se svých zákaznic ptám, a když přecházejí na Euronu, tak zjišťuju, kolik dávkujou. A ukazujeme si to na té odměrce. Je normální, že mi ukazují tady 200 ml, nebo tady 150, že dávkujou. Někdo dává stovku, což je vlastně polovina této odměrky. A já jim potom ukážu, že my v Euroně dávkujeme jenom tuhle malou kulatou odměrku, což je 30 ml. Takže když si to porovnáme s touhle velkou modrou, tak opravdu vidíte, že dáváte mnohdy třeba pětkrát více, než je Eurony, nebo i třikrát víc je stále hodně. Pokud dávkujete 100 ml, což je tady polovina, tak je to opravdu ještě třikrát více než Eurony. A já vás můžu ujistit, že fakticky, stoprocentně, i když mi teďka nevěříte, vám bude stačit na jednu 5, 6, 7 kilovou prací pračku nebo pračku, vám bude stačit tahle malá odměrka, kulata, kde se vejde 30 ml pracího prostředku. Pokud dáváte gel, tak ten toho stačí ještě méně. A to samozřejmě, co jsem říkala o těch plnidlech, tak plnidla se dávají i do tekutých pracích prostředků, ne v Euroně, ale do těch jiných. Takže když si nesete velký barel s pracím práškem, tak to znamená, že si tam nesete kromě té účinné práci síly, tak si tam nesete i hodně vody. Zkrátka ten výrobce to naředil vodou a potom dávkujete třeba 60, 80, 120 ml právě té tekutiny a zbytečně prolíváte pračku, která nemá to vliv na to praní. Takže, když máme nasypáno v odměrce těch 30 ml pracího prostředku, přesypeme ho do tohoto bubínku. Sadu odměrek s bubínkem si můžete v Euroně objednat za 9 korun a velmi to doporučuji. Tenhle bubínek, do kterého bych takhle nasypala ten můj prací prášek, já potom umístím přímo do bubnu pod prádlo. Všimněte si, že má zúžené hrdlo,
To znamená, že když ta pračka se začne pomalu otáčet, tak ten prací prášek se postupně vyplavuje z toho bubínku k tomu prádlu. Dělá se to postupně, což je moc fajn. Neznamená to totiž, že by se okamžitě třeba spláchl z toho prádla pryč. Mnoho zákaznic se mě ptá, proč nedávat prací prášek do šuplíčku, který je na to určený. Tak je to z toho důvodu, že opravdu prací prášek z Eurony je lehoučky, je bez těch plnidel a tím, že ho dáváme takhle malinko, tak chceme fakt zajistit to, že veškerý prací prostředek se dostane k tomu prádlu, že ho voda z šuplíčku nevyplaví tam, kde nemá, nebo že by nám někde zůstal a nedostal se v té plné síle k tomu prádlu. Takže opravdu nebojte, odměřte si, nasypejte do tohohle pracího bubínku a přidejte ho přímo do bubnu mezi prádlo a normálně nechejte vyprat. Tak, co dál? Máme teda vybraný prací prášek, máme vyčištěnou pračku a máme vlastně dávkování. No a další věc, která se velmi často řeší, jsou skvrny. Já téma skvrn v dnešním videu rozebírat nebudu, místo toho vám natočím zvlášť video, které bude celé jenom o skvrnách. Můžu vám zatím jenom říct takovou návnádičku malinkou, že Eurona má 3 základní bojovníky, které používáme při tom moderním pojetí praní, to znamená přímo výrobky určené na skvrny, na zlikvidování skvrn. Já osobně mám ráda tento sprej na skvrny Prevoš, který použijete přímo na tu čerstvou skvrnu, nastříkáte a necháte působit minimálně 10 minut, doporučuji i déle, a potom, až vlastně budete prát v pračce, tak to normálně vyperete a skvrna biologického původu, ať už je to třeba krev, jídlo, tráva, hlína, červené víno a podobně, tak vždycky zmizí. Ale samozřejmě, pokud bojujete se skvrnami, tak vždycky lepší je odstraňovat ty čerstvé skvrny, ne ty, které už jsou zaprané. A jak jsem říkala před chvíli, ke skvrnám se vrátím v samostatném videu, protože ono je to těch informací mnohem více. Tak, co dál? Další samostatná kapitola jsou vůně. Všichni chceme, aby to prádlo bylo nádherně voňavé, aby opravdu vonělo i potom, když ho vyndáme ze skříně, nejenom když ho vyndáme z pračky a po uschnutí už vůbec. Proto vám můžu taky doporučit vřele a vyváže z Eurony. Většinou míváme 29 až 30 vůní, které si můžete vybírat samostatně ze vzorníčku anebo podle popisu a charakteru vůně, které najdete v našem katalogu. Aviváž je také koncentrovaná, to znamená, že v tomhle jednom litru je to stejné, jako když byste si koupili 8 litrů kvalitní aviváže z obchodu. Akorát my nedávkujeme tolik, jako se dávkuje aviváž z obchodu, ale dávkujeme jenom tady tu spodní rysku 18 ml na celé praní. Takže tady je napsaná 20, takže přímo pod tu 20 ml rysku. A vyváž, jak jsem říkala, jsou koncentrované, stačí fakt malinko a většinou se rozvoní, až když konkrétní kousek prádla vyperete 2 až 3krát, protože je na začátku normální, že se vám z prádla vypírají zbytky těch původních vůní a původních aviváží. Co je důležité u těch aviváží z Eurony, je to, že to není jenom máchadlo, které má za úkol prádlo ovonět, ale je to zejména kondicionér. To znamená, že ta vaše aviváž z Eurony to prádlo i chrání, vlákno, obalí takovým mikrofilmem, díky kterému se netřepí, nežmolkuje a vydrží, je takové klouzavější a to oblečení vám vydrží mnohem déle jako nové. Já to ráda přirovnávám k vlasům, takže je to stejné, jako když si umyjete vlasy šampónem a potom si na ně dáte kondicionér a je to vlastně kompletní péče o ten váš vlas. Co je velmi, velmi pozitivní na těch avivážích z Eurony, je to, že zjistíte, že po použití aviváže už nemusíte prádlo mnohdy vůbec žehlit. Že ho stačí poskládat po tom, co ho sundáte ze šňůry nebo vytáhnete ze sušičky, uhladit a to prádlo je krásně rovné, není zmačkané.
Já sama to okamžitě poznám, když se mi stane, že zapomenu do prání přilít avivář, když příliš spěchám, tak jakmile je prádlo vyprané, tak vypadne z pračky takový chuchvalec krčeného, tvrdého prádla, zmačkaného, které prostě ani vůbec nechci brát do rukou, to necítíte ten klouzavý pocit. A okamžitě teda liju avivář a zapínám jedno máchání navíc, tak abych ho měla fakt jako fajn připravené. A občas se mě ptají zákaznice, jestli může Eurona do sušičky, tím, že je to kvalitní avivář, koncentrovaná, tak do sušičky může. Samozřejmě v případě, že výrobce takové sušičky vyloženě nezakazuje použití aviváže. No a co je moc fajn, tak najdete u nás spoustu vůní takzvaně hypoalergenních, to znamená, že taková vůně nedráždí ani alergiky, astmatiky a ty lidi, kteří jsou běžně velmi citliví na kdejaké vůně, a také tato aviváž nebo ty naše aviváže obsahují složku z aloe vera a o aloe vera zase víme, že je to královna všech léčivých rostlin, že má opravdu mimořádné účinky i na kožní problémy, takže i vlastně pokud perete v aviváži, tak vám zároveň, nebo tak zároveň vlastně můžete ochraňovat svoji pokožku. No a já se dostávám k tomu tématu a možná si kladete otázku, jestli můžete používat Euronu a prát v Euroně, pokud jste alergik, tak opravdu můžu vás ujistit. Samozřejmě chápu vaše obavy, chápu i to, že alergici už vyzkoušeli kde co a už nechtějí naletět na další reklamy a podobně, ale většina z nás, nebo mnoho z nás, kteří pereme v Euroně, jsme se k této značce dostali právě přes ty zdravotní problémy nás samotných nebo našich dětí, ať už s atopickým ekzémem, s lupenkou, se suchou pokožkou, s astmatem a podobně. A uvidíte sami, že Eurona tím, jak je koncentrovaná, jak je šetrná svým složením, tak vlastně dokáže způsobit i to, že ta pokožka i mnohem příznivěji reaguje. Přece jenom v oblečení chodíme non-stop celé dny, celých 24 hodin, a i když v noci spíme, tak spíme v pyžamu, v noční košili a spíme hlavně zabalení v peřinách a ty peřiny jsou také v něčem vyprané. Takže opravdu to samotné praní je vždy velmi, velmi důležitou složkou toho, té péče o tu pokožku, nebo pokud existují nějaké příznaky, tak díky praní v Euroně můžete zjistit, že vlastně neexistují nějaké akutní fáze atopických ekzémů. Tak, co dál na závěr? Sledujte další má videa z rubriky Jak prát, kde se věnuju pokaždé různým typům nebo zkušenostem a doporučuji už konkrétní výrobky na konkrétní situace. A pokud začínáte s praním s Euronou, tak jenom v rychlosti na závěr zopakuju. Důležité je vyčistit pračku, pak je důležité mít bubínek, naučit se dávkovat malinko, zkrátka Eurona je koncentrovaná, stačí málo, dávejte přímo do bubnu mezi prádlo, používejte delší programy, vyšší teploty, a vyvážit se vůbec nebojte, nehrozí nic, naopak zjistíte, že nemusíte žehlit, že prádlo krásně voní, dlouho voní a že je rovnější. No a pokud máte skvrny, pokud máte dětičky, tak věřím, že skvrny máme všechny, tak ke skvrnám vás zvu na příští týden, kterým se budu věnovat mnohem podrobněji. Přeji vám krásný den a ahoj!